Takže ahojky, zdravím vás u dalšího prožití s Eli. Tentokrát je to v noci, no nevím kdy, ale měli by se jít jakože zdarma spát, protože je noc. Really? Jsem ani nevěděla, že to jde. No, fakt super. Tak jsme v Moorlandu. No, jsme v Moorlandu. Tam pořád vylajou vlajky nějaký. Chtěla jsem ještě natáčet video s Naty, ale jak si odešla. Už tady vůbec nikoho z kamarádů nemám. Nevím, jestli je vůbec nějaký člověk ještě je. Omlouvám se, jestli slyšíte televizi, ale já tady už sebe nemám ovladač. Tak, doufám, že ty úkoly teda budeme mít za chvilku, no. Protože... Pardon. Protože nevím, co dělat. No. Jedině, že bychom potom měli do toho, do Jorviku. Nevím. No, já doufám, že mě dobře slyšíte. Chtěla jsem točit s Frapsem, ale jak si jsme si opravili Avast. A ten samej Fraps, co jsem tam měla nainstalovaný, mi už jaksi nejde nainstalovat. Takže hodně mě to naštvalo, hodně, opravdu. Nevím, co říct dál. Teď momentálně si dělám nový set, takže to nemám dodělaný, chci černobílej. Mám ještě vlastně bílý sedlo, ale černou dečku nemám. Ani bílou. Takže tak. Můžeme se portnout na Stevko. No. Nevím, co budeme dělat. Zapla jsem to, protože se hrozně nudím. Jak nejsou ty kvízky teďkon. No. A... No, ježiš, já než se vymáčknu. Nevím, co prostě dál říkat. No. Prostě... Teď budeme muset jenom čekat. Hodně... A to myslím doslova hodně dlouho. Než budou asi ty kvízky. Trošku si tady pochodím inventář. Jaksi. Tak. A ještě moment. Hrozná nuda. Hrozná. Jinak za chvilku už zase budu mít 10 000. A mám 2 koně, tady Sun Angel a tady Crazy Songa. Ten jaksi je docela v takovém bídném stavu. Má vlastně tohoto smajlíka. Já jsem to nevidíte. Sakryš. No, moment, když půjdu někam do stínu. Třeba tady to uvidíte. Nevím, jestli to vidíte momentos. Un momento, por favor. Ne. Bože, já vám to... Nevím, já vám to radši ukážu. Slizuje jednoduše si Sun Angel. Tohoto. No. Jak jsem se o něho nestarala, protože mi to připadalo zbytečný, ale teď už mi to zbytečný nepřipadá. No, na Stevku, jak koukám, tak nikdo není. Můžeme si tady taky udělat stáje. Já moc nevidím, takže se nedivte, že trošku. Doufám, že prostě to. Že mačkám dobře. A s tím vlastně se mám 23 dingů, 16 caringů, 12 komandů, jumpingu 17
A na koni 23 strangeů, disciplínu 16, swiftness 15, endurance 16 a agility 17. Sice je hodně pozdě, ale já ještě nějaký to krátěoučký videjko teďko nahraju. To je trošku divně udělaný. No, doděláme to, já se asi s vámi rozloučím. Jak si ty 2 videa i snaty a i jak dělám sama, tak ty nevídou, jelikož jsou prý moc dlouhé, mi to píše, že to tam nevyjde. Tak jako jestli tam nedám i tady, tak je to jako fakt divný. To teď se máme úplně jiný, než u nějakých jiných tady. Ani nevím. Mám koníčka, tady mám koníčka. No, duchy, jak se o ně už moc nezajímám, ale jakože nějaký už mám samozřejmě. No, tak já se s vámi loučím. No, nevím, už asi půjdu spát možná, ale rozhodně nebudu natáčet. Asi se půjdu dívat ještě na televizi. A uvidíme se u příští části. Hrozně se na vás těším, možná i to bude snaty. A možná půjdu ještě dělat i úkoly, jestli to bude. A to asi ještě nebude fakt. Takže papa.